Radek Vondráček je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Radek Vondráček je poslancem za hnutí ANO a taky stínovým ministrem spravedlnosti, ale ještě před pár dny jsem od řady lidí slyšel, to bude 100% kandidát ANO na prezidenta. Byla v jisté fázi taková nabídka debata tímto směrem, pane Vondráčku? Já jsem se označil za velmi hypotetického kandidáta na prezidenta. Takže pro mě je to samozřejmě, pro mě to je nějaká satisfakce a podsta, že se o tom vůbec uvažovalo a že mě náš pan premiér, bývalý premiér, náš pan předseda zmínil a že se to debatovalo v tom hnutí. Tak pro mě je to jako taková zpětná vazba, ale řekněme, že i já jsem cítil, že možná jsou ve hře větší váhy politické a taky já mám k tomu prezidentství takový vztah, že opravdu je to něco výjimečného a že když o tom někdo uvažuje, tak by si to měl zasloužit a měl by mít něco za sebou. Možná ještě mám 48, tak ještě není ten správný čas. To už 8 let může být. A hlavně byli tam jinší kandidáti a nám šlo o to mít toho stranického, pokud možno co nejsilnějšího. A ku podivu a shodou okolností, já jsem se díval na váš rozhovor s panem bývalým prezidentem Klausem. On používal úplně stejná slova jako já, což mi potěšilo, že těžká váha je Andrej Babiš a všichni ostatní jsou lehké váhy. Já si to myslím taky. A myslím si, že jsme měli vždycky prezidenty těžké váhy. Václav Havel byl těžká váha, zvlášť na mezinárodním poli. Václav Klaus byl těžká váha. Miloš Zeman pro někoho kontroverzní, ale těžká váha. A teď jediná těžká váha, jediný politik, co se nebojí lidí a jít mezi lidi v České republice, tak je Andrej Babiš. Tak my jsme všichni doufali, že to ten náš pan předseda vezme. Chápali jsme, že se mu nechce zase na sebe malovat další terč a že víme, že ta kampaň nebude nic pěkného. Aspoň já to tak prostě cítím, že ty kampaně nejsou dobrý v poslední době. No ale šel do toho a myslím si, že uvidíme v lednu, že nic není předem dané. Měl jste to, pane magistře, vydiskutované doma s nejbližšími, že kdyby náhodou a nebyla jiná cesta, co na to říkali? No, to je lepší se neptat, protože by asi vzhledem právě k těm kampaním a co to obnáší, tak asi bych možná souhlas neměl. Takže ale to je o mně. Předběžný souhlas nebyl? Předběžný souhlas nebyl. Spíš, když se to dočetli, tak spíš nesouhlas. A to z těch důvodů právě, že by to znamenalo zásah pro všechny, co jsou okolo mě. Vy jste bývalým předsedou poslanecké sněmovny, člověkem, který si v minulém období volebním sahnul na jednu z nejvyšších ústavních funkcí. Slyším vás, když hovoříte různě v médiích. Zajímá mě upřímně váš názor na aktuální situaci z jednoho pohledu. A to je to, co se říká, co se neříká, co je neslušné říkat, co se nesmí říkat. Máte někdy obavu o to, že se tady v tomhletom konkrétně vracíme někdy před rok 89? Jde o to, jestli je to, co říkáme, dostatečně uvědomělé a správně zorientované. A cítím to v té společnosti velmi a velmi. Obrovskou roli hrají média, protože taková věc, která se mi stává opakovaně, já myslím, že všem, že ten titulek úplně neodpovídá tomu, co se potom v tom článku píše. Ten článek neodpovídá úplně tomu, co se říkalo, byť to bylo třeba v přímém přenosu. A ve výsledku už to vyznění je úplně jiné. Jsou to takové drobné posuny, a je to samozřejmě na subjektivním posouzení toho, kterého redaktora nebo toho editora. Mm-hmm. A postupně, aniž by to někdo dělal schválně, si myslím, postupně to pomáhá té polarizaci společnosti, protože musíte tím titulkem zaujmout. A ten titulek nemůže být fádní, nemůže být prostě vybalancovaný, prostě, protože by to třeba nikdo už potom nerozkliknul. A co živí ty novináře, ty kliky? A ne, že bych jim to vyčítal, ne, že bych vyčítal někomu jiný názor, ale děje se to všechno strašně rychle, zkratkovitě a buď seš černý nebo bílej, seš pro, a když nejseš pro, tak seš přece proti. A hrozně mi chybí veřejná debata a nějaká diskuze a polemika. Mně se stalo několikrát,
že jsem napsal něco polemického na svůj Facebook. A to řeknete a pak řeknete, no, ale není to tak černobílé a v podstatě já jsem pro B. Ale už to nikdy nikdo nevezme. Já mám konkrétní příklad jeden, že jsem v podstatě se snažil nějak objektivně posoudit tenkrát, jak pan Primula někam večer šel a potom ho to stálo funkci. Já jsem jenom psal, že z hlediska čistě právního, jako právní, když se na to dívám, tak možná ten přestupek nespáchal. Když si vezmu, co před půlnocí platilo za pravidla, že vlastně nebyl v restauraci, byl někde v patře. A pak jsem pokračoval, nicméně, v tak vypjaté době, kdy prostě opravdu byli lidé v nemocnici, kdy jsme byli plní toho, že umírají naši nejbližší, prostě nebyly kapacity, tak my jsme neměli přece prostor a čas řešit 14 dní, jestli to bylo v pořádku nebo ne. A ten pan Primula prostě rezignoval a utnul to, aby se mohlo jít dál. O čem to svědčí? Ale já jsem to B tam říkal, takže tak jsem říkal, že mu nezbylo nic než odstoupit. A že v podstatě jsem s tím v souladu. Nicméně si vzali jenom tu první část. Jo, to hlavně bylo, že já jsem to odůvodňoval tím, že na ta návštěva, to setkání se fakt nemohlo uskutečnit ve sněmovně, protože já jsem zakázal návštěvy. Já jsem byl předseda sněmovny. Bylo to tam černé nábyly na těch, tak snad to musím vědět. Přesto se mnou polemizovali novinářky, že to není pravda. A to už si potom člověk připadá, jak někde opravdu v Absurdistánu. No, takže ve výsledku potom Dominik Ferry napsal na svůj Instagram, že jsem lhář, což sledovali statisíce mladých lidí a mě potom chodili děti s pláčem ze školy, že mají tatínka lháře. Já jsem to ukazoval potom dceři celý ten článek a říkal, že na tom nic není. No, a on to nikdo nečte. Každý čte potom už jenom ten Twitter nebo ten Instagram. A že se mi pak Dominik Ferry omluvil ve dveřích Poslanecké sněmovny, z toho už já si nic nevím. Takže drobná satisfakce, kde je dneska Dominik Ferry. No, ale to jsem se s promnutím trošku možná zakecal, ale demonstruji vám na tom, jak funguje teďka ten svět. Zkratkovitě, na titulky, přece se nedá dělat politika, kolik znaků má Twitter, 200 nebo... Tak to se nedá nic, to by prostě Masaryk už se obrací a rotuje v hrobě, tak se nedá přece vůbec vyjádřit myšlenka. Takže chybí vám diskuse. Chybí mi diskuse a svobodná diskuse a to, že se trošku autocenzurujeme, to je pravda. A teď jsem to zažil teď vlastně v neděli po vystoupení CNN a já jsem do toho vědomě šel, že možná tam vznesu trochu jiný pohled na věc, ačkoliv třeba pokaždé zdůrazníte, že naplno podporujete Ukrajinu a mám na to jednoznačný postoj, že nemůže si cizí stát prostě krájet ten sousední jako cibuli jenom proto, že je silnější a větší. A jenom jsem podotýkal nějaké konkrétní. Hned jsem byl ruský šváb a hned jsem měl plný mail, spoustu věcí na Facebooku a třeba mi volal kamarád, že prostě mě má rád a že toto jsem úplně podělal. A já jsem se napověděl, říkám, no, v tom telefonu, říkám, ale ty jsi mě neviděl, že? Ty jsi jenom četl ten článek. Říkal, no. Říkal, no a to je ten problém. Rozumím. Kdyby jsi mě viděl, tak je to jinak. Já se na to, na ten rozhovor nebo na tu vaši návštěvu na Primě chci ptát. V duelu s panem Lipavským mě by upřímně zajímalo, jak jste se tam cítil, protože pan Lipavský má takovou zvláštní retoriku, Rusové musí dostat na budku a tak. Já nevím, jestli to jsou věci, které chci slyšet od člověka, který reprezentuje naši zemi navenek, ale budiš asi je to celé takové moderní. Řekněte, některé ty věci, které tam zaznívaly z úst pana Lipavského, nebylo vám z toho úzko? Tak především, já jsem šel do televize na debatu s ministrem zahraničních věcí České republiky. Byl jsem na tu debatu připraven, měl jsem podklady a té debaty se mi nedostalo. To já nepovažuji diskuzi, co jsme měli. To, ano, minimálně to nebyla diskuze s ministrem zahraničních věcí. Takže opravdu vyměňovat si v podstatě titulky nebo twitterové hlášky, to postrádá smysl i pro toho diváka. A když se začneme bavit třeba o obnově Ukrajiny, nebo když se začneme bavit, a to bylo vlastně ten hlavní zkaz, který jsem měl, že mi chybí to B, že se pořád říká A, chybí mi to B,
a že mi strašně chybí, že nikdo nemluví o míru, že se stále mluví o tom bojování, tak mi na to odpoví minister zahraničních věcí, že já jsem přece byl na koncertu Alexandrovců. Tak asi nemám právo říct svůj názor, protože jsem byl na koncertu Alexandrovců. Ano, když dojdou argumenty. No, to prostě není argument. Takže já jsem se do diskuze s ministrem zahraničních věcí nedostal. Ten jazyk, to si zvykejme, to je ten jazyk těch titulků. Pan ministr chtěl svůj titulek a myslím, že se mu ho dostalo. Takže on v té své bublině, to je další věc, kterou můžeme někdy probrat, v té své bublině, on určitě sklidil úspěch a to je to hlavní. Ale že se nám to posouvá, že takhle mluví ministr zahraničních věcí, že si ministr vnitra věší na svůj právě že ne na svůj úřad. K tomu se dostaneme, ale ten titulek Vondráček přebírá rétoriku Okamury, aneb kdo jsou váleční štváči. Možná by se to částečně vysvětlilo, kdybyste teď, a máme tady čas, řekl tedy to B. No hlavně, to B je prostě to, co mi píšou ty lidi na druhou stranu. Pan Lipavský tam řekl, je to k ověření, protože se to vysílalo živě, ano, že ukončení boju není v zájmu České republiky. Což mi přijde úplně absurdní, že to vůbec může... To je v zájmu všech. A co mu říkal kamarád, prostě kdo chce mír, buduje mír, kdo chce válku, buduje válku. A když to teda spojím s tím rčením, chceš-li mír, připrav se na válku, za kterým taky stojíme, ze starého Říma je starý, tak v tomhle, v té kombinaci prostě bychom měli vystupovat. To znamená určitě podpora, úplně jednoznačná, ale taky bychom třeba v rámci toho předsednictví mohli něco udělat pro to, aby se začal vést nějaký dialog. Protože, a uvedl jsem tam konkrétní příklad, tu dohodu o obilí. Prostě ten Erdogan byl schopen nějak komunikovat a vyjednat aspoň, že možná nebude hlad takový v Africe. Nemá to řešení hned. Mně přišlo spousta mailů, že jsem teda ruský šváb zrádce a že navrhu kapitulaci Ukrajiny. Mimochodem, já jsem tam vůbec nemluvil o způsobu uspořádání. To si netroufám, to mě přesahuje. Já si dokonce myslím, že to přesahuje Českou republiku. My prostě jsme fakt malí hráči, to musí stoupit Spojené státy, možná nějakou formu Evropská unie, nebo někdo, kdo teda dokáže s tím Ruskem aspoň teda zvednout telefon a dostat je ke stolu. Myslím si, že jediná moje záchrana v tuto chvíli je, že ve stejný den, kdy jsem já byl v televizi a řekl, že bychom taky měli mluvit o příměří, že to zachrání životy, tak zrovna vyslali Američané signál, že by bylo dobré nějakou komunikaci otevřít. A víte, kdyby se aspoň podařilo dílčí úspěch, že by se třeba podařila výměna zajaců, že by se nějak ulehčilo tomu civilním obyvatelstvu, prostě všechno má cenu, ale házet to všechno jenom, že budeme bojovat, válčit, zbrojit, to taky nemá řešení, protože já tenhle vleklý konflikt si myslím, nebo nevidím ten konec v tom, že někdo zvítězí jednoznačně vojensky, že to bude muset skončit diplomaticky. No tak jí zmiňovaný pan Lipavský říkal v České televizi, že jediný konec přijatelný je stav před rokem 2014. Dobře, tak to je výchozí pozice Ukrajiny do debaty. Plně respektabilní, jestli tak můžu říct. No ano, tak je to jejich země. A reparace, jste zapomněl říct. To je teďka pozice Ukrajiny. Rusko má pozice úplně jiné, předpokládám, já teda nevím jaké, no ale teď jde o to, že si prostě aspoň sednou za ten stůl. To byl můj message a už za to jsem označován, že nejsem dostatečně jaksi na straně Ukrajiny, což si nemyslím. Já si myslím, že spousta Ukrajinců by taky radši chtěla, kdyby prostě byl mír. Jestli to náhodou není, pane Vondráčku, tak, že vy si toto příliš berete osobně, už to po několikáté říkáte, že jste označován, že kamarádi, ale rozumím vám. Řekněte mi, prosím, je možné, že Česká republika v tom vztahu vůči Ukrajině a vůči tomu konfliktu je v některých věcech, respektive skoro ve všech, takzvaně papežštější než papež? A řeknu, proč se na to ptám. Hovořil jsem teď s mužem, který cestuje po Evropě pracovně.
říkal, ve Vídni nenajdeš jedinou ruskou vlajku. V řadě německých měst, ve Švýcarsku, že se o tom bavil s lidmi, s podnikatelem nějakým, který má restauraci, ale vůbec se to tady neřeší. Není to tak, že my jsme si tu válku trošku vzali za své? A ptám se vás, protože vy jste zákonodárce náš. Byl jsem v Irsku tak před 10 dny a ukrajinských vlajek tam bylo hodně. Třeba v Dublinu. Takže ono se to liší i v rámci toho západu, že to tak řeknu. V každém případě si to, a to jsem myslel, jsem vzala naše vláda za své. A nic proti ničemu, ale některé věci jsou opravdu spíše gesta a někdy mi opravdu vadí až ta okázalost. Že prostě je to zkrátka PR, přijedu do toho Kyjeva, účastním se tam nějakého zasedání a zase dobře, a jaký je konkrétní výstup pro českého občana? Mluví se o obnově Ukrajiny, že se budeme podílet. Dobře, jak? Bude to náš další dar? Nebo to zaplatí? Kdo to zaplatí a kdy to zaplatí? Je to otázka zdrojů. A pak je to otázka nějaké širší evropské solidarity. Protože jsem si nevšiml, že by tam třeba byl španělský premiér, portugalský, nebo kdyby tam byl někdo z Itálie. Ta solidarita už fakt by měla být nějaká širší. My Češi děláme hodně, si myslím. Děláme velmi nadprůměr. A myslím si, že to zase je dobrý obraz toho, že se dokážeme postarat o ty lidi, co sem přišli. V tom Irsku teda jsme opravdu velmi cenění za to, že se tady postaráme až o 400 tisíc, což zase je ale číslo. No tak, teď jsem odbočil, takže chtěl bych, kdyby se to řešilo trošičku drobnou omluvu, na tom západě víc. Já jsem se přeřekl a řekl jsem ruskou léku, chtěl jsem říct ukrajinskou, ale, jo, ne, ale byste to pochopil. To je v pohodě, já jsem to pochopil. Tak chápu, co říkáte, je na tom prostě kus pravdy taky, že u nás je to přítomno v tom mediálním prostoru a v tom veřejném obrovským způsobem a rozhodně v rakouských zprávách je toho méně. K čemu je dobré, pane poslanče, když se na ministerstvo vnitra vyvěsí velmi provokativní fanglička s mrtvým Putinem v pytli na mrtvoli, hned vedle toho česká vlajka, z druhé strany ukrajinská. Čím to pomůže našim občanům a čím to pomůže ergo kladívko ukrajinským občanům? Tak už se k tomu vyjadřovalo hodně lidí. Vlastně nevíme o nikom, kdo by to pochválil. Jsme se bavili před vysíláním. Mně se to kriticky blíží těm gestům, když se někdo přilepí k obrazu. Nebo když tam hodí kaši. To jsou prostě klasické projevy nějakého politického aktivismu. No ale to nemůže dělat ministr vnitra. A nemůže to dělat na vládní budově. A nemůže to dělat za naše peníze. A už vůbec by to neměl dělat ve státní svátek. Takže ten 28. říjen je pro nás opravdu klíčový. To je to nej. To je svátek naší nezávislosti. A vůbec to spojovat s něčím takovým je krajně nevhodné. A člověku, který je ministr, tak by to snad mělo dojít. Jenže, pane Vondráčku, vy sedíte v Poslanecké sněmovně a určitě máte nějaké informace tam z kuloáru. Možná by bylo dobré, jestli to víte, tlumočit to našim divákům, co tím chtěl básník říci. Já v tom totiž nečtu ani ten vzkaz žádný. No ale on není potřeba, tam je ten titulek. Pan Rakušan se chtěl zviditelnit a mít svůj titulek a ten má. A to je věc, která se týká i pana Lipavského a dalších. To je prostě politika, která nemá obsah. V tom je ten problém. Že to není o diskuzi. My jsme to třeba až nějak vyhraněně ani na poli parlamentu neřešili. To zkrátka nemá cenu. Takhle fungují. Jak nemá cenu? Vy tam reprezentujete když nás občany. Dobře, tak to jsem asi nepoužil. Dobrý výraz. Ale vím, že je to jak hrách na stěnu házet. Je to tak, a stalo se mi to opakovaně, jdu připravený do televizní debaty a můj protišek nechce debatovat, nechce diskutovat. Už má prostě svoje nachystané a teď jde jenom o to urvat si nějaký veřejný prostor. A vracíme se na začátek naší debaty, že to je to, co nám chybí. Pak ta společnost strašně polarizuje, každý už pak zůstává v té bublině, ve které je šťastný. A můžete to vidět i na těch amerických volbách. To je, že vám dopředu říkají, že už stejně nevěří tomu,
výsledku těch voleb, když to nedopadne v jejich prospěch. A když naše pětikoalice mluví o tom, že chce smír ve společnosti a zakopat ty vykopané zákopy, tak si tím ale myslí, když si budou všichni myslet to, co oni. Že to se nestane. Máme lidi, kteří mají různé názory. A já, na rozdíl od nich, respektuju každého. Sám si myslím, že to říkám líp než oni, ale respektuju, že někdo má jiný názor. Ale dneska se to nedaří. No. Debata se nedaří. Debata je asi základem demokracie, to čteme ve všech možných... Máme na to Masaryka, že? Ano, ano. A já pořád ale nechápu ten prapůvod. Někdo chce debatovat, někdo nechce debatovat, anebo už se to přežilo třeba? Už to zbořili ty, jak jste říkal, ty headliny nebo titulky? No. V každé straně se najdou lidi, kteří debatovat chtějí. Nemůžete házet do jednoho pytle. Třeba jestli jsem velmi, velmi kritický k hnutí STAN, tak k tomu vedení. A máme ve sněmovně taky spoustu fakt lidí, kteří mají za sebou to starostování, nebo jsou starostové. A to jsou fajn. To jsou, jako ze STANu. Ano. Prostě nejsou všichni stejní, takže tam spousta lidí, se kterými se dá bavit, dá mluvit o konkrétních věcech. Tragédie. Pirátské strany taky? Určitě najdete mezi Piráty lidi, kterým jde o věc, vyloženě o věc. Tam je problém ideologicky, že oni jsou velmi ideologičtí. A to potom zase naráží, protože ten praktický život člověka je něčem jiném někdy než o ideologii. No. Vždycky musí ten politik vyvažovat potřeby lidí a nějakou ideologii. A myslím, že u nich převažují tady ty ideologické pohledy nad tím každodenním životem, nad tím nějakým realismem, praktickým přístupem. V této věci a možná i směrem k té svobodné debatě nebo diskusi, jak je váš pohled na aktuální působení médií veřejné služby, respektive těch dvou základních, rozhlas a televize? Přispívají tomu, bojují, nebo měli by dělat víc, nebo je všechno špatně? No, nemůžu zase říct o všech stejně. Vy to víte moc dobře, protože jste v té radě. Já jsem strašně rád, že tu... Ano, a mám dekret podepsaný od vás. Jo. Já jsem prostě rád, že tu Českou televizi máme, protože ona pokrývá ten parlament a spousta věcí se vysílá živě. A většina těch redaktorů se opravdu chová férově a já mám prostor, kde to říct, a je to ten mainstream. A pak jim to kazí vždycky potom několik osob, které už vyloženě prostě tam promítají svůj subjektivní pohled a oni dělají ten mírný posun. Když o vás mluví, jak vám skáčou do řeči. Prostě už tam projektují sami sebe. A zase mi to nemusí v konkrétním pořadu vadit, protože aspoň se na to lidi dívají, je to něčím zajímavé. Ono, kdybyste dal vždycky 5 minut, ať mluví jeden politik, 5 minut druhý, tak je to strašná nuda, jo? Takže on to musí, třeba ten redaktor. Ale média veřejné služby opravdu z mého pohledu jsou o vyvážení. Že to je přímo v tom zákoně. Ve svém celku všem. Jo. Takže jestli mi tam někdo potom tvrdí, no, že to sice hezké, ale musí se chránit nějaké hodnoty. Ale kdo je určuje? Ten redaktor. Takže kde je pravda? No, 5 minut pro Žida, 5 minut pro Hitlera, nebo prostě nějak něco vyššího, a kdo to řídí teda, kdo stanoví, že je opravdu něco nepřijatelného. Tak pravda je někde mezi, já jenom špatně snáším, když ten, kdo to stanovuje, co je správné a co ne, je člověk, který pracuje v České televizi a je prostě placen námi všemi. Takže já se spíš přikláním k tomu, že by měl dostat prostor stejný úplně všichni a lidi si to přeberou. Pořád se, teď máme toho vládního zmocněnce pro dezinformace, máme za sebou první kampaň za 24 milionů vládní, máme krizový informační tým na ministerstvu vnitra, který zkoumá nálady mezi úřednictvem a když by se radikalizovali, tak s nimi naváže dialog. Jo? A opravdu to už začíná zavánět. A nejsem jediný, kdo si to myslí. Já jsem byl opravdu na debatě ve Slovenském domě. Tam byli chartisti, tam byli lidé, kteří podepsali chartu 77 a byli velmi rozladěný. A četli mi článek z roku 68 o cenzuře. A kdybyste to dneska vydal, tak si myslíte, že je aktuálně napsaný.
Řekněte mi ještě na závěr, pane Ondráčku, kdybyste si mohl vybrat nějakého kolegu do debaty, protože to se nám dneska táhne tím rozhovorem, s kým byste ty věci rád jako zevrubně rozebral, tak kdo by to byl? Já jsem šel sem. Já jsem si všiml v poslední době, že třeba v České televizi si pozvou jiného redaktora a už tu debatu vedou dva novináři. Že už nás vůbec nepotřebují. Teď jsem se díval, vy jste debatoval s kolegou Holcem, vy máte pořád, už to probíráte, vy už nás nepotřebujete. Tak jsem si říkal, že bych mohl udělat teďka pořád, jako, že už by tam byli jenom politici, že už bychom jako zase nepotřebovali ty novináře. A probírali bychom třeba noviny. No to jo, vy to obracíte tak, v takovou legraci a já jsem z toho vašeho, z toho, co jste říkal, mě tak napadlo, kdybyste někoho takovýho, já bych ho oslovil. Bývám někdy pozitivně překvapen. No. Já bych ho oslovil toho dotyčného a tady bych si sedl doprostřed a zkusili bychom, jak taková hlubší debata o věcech vypadá. Dobře, tak já tím popřemýšlím asi. Teď to z vás nedostane. Teď to ze mě nedostanete. A je, záleží na tématu. No. Zatímco jindy, když se s někým domluvíte, tak... No téma je to... No ale abych chtěl vůbec diskutovat, dobře. Tak, a takhle to já chci vyzkoušet. Je to možná smutné, s první mě nikdo nenapadl, ale určitě jsou. Ale teď mě nikdo nenapadl. Nám dáte vědět a já se těším na příště. Já děkuju za pozvání a že jste mi ani jednou neskočil do řeči. Ne. A že jsem tady mohl něco říct. Člověk si toho váží. Děkuji vám, nashledanou. Nashledanou. Naším hostem byl Radek Vondráček.